Šotí, píček tě vezmu do tašky. No. Šotinku. Šotičku, on ti vlez do tašky, viď. Už ti přiletěli. Už ti přiletěli, šotičku. Ježiš, než krábej to. Fredinko? Fredičku? To mám nějaký rozmazaný v oblbě, vidím, ve. Pupy, tak vylez ty tašky, tě vidíme. My tě vidíme. No. Akorát rozmazaný. Pupinko.
Taky si tam byl mazaný. Tak, Mišelinka všechno pozoruje. Víš, Mišelí? Jsi šikulka. A Bobenka. A Haňouka. A kluci už se perou. Šatíra, jsi něco dobrýho. Tak chybí Maruška, ta má ještě půlnoc, viď? Tak Popoušku, co dneska budeš provádět, co? Počkej, ty mi to bereš. Teďka už nemůžu jako vás natáčet, když mi to bereš. No. Tak, ještě Mišelku. Tak to všechno pozoruje, viď? Míšo, že jo? Že to pozoruješ všechno. Jo, a Bubošek taky pozoruje, Tak, Bubošek taky pozoruje a Marunka tam má půlnoc.